Ahoj holky, ahoj kluci. Také jste se dnes těšili do naší školky? Já tedy ano a moc. A to ještě nevíte, co vím já. Já jsem tady, Františku, tedy úplně ne, ale hledám, kudy bych do kouzelné školky vešel. Michale, ty popleto, kudy jinudy chodíš než dveřmi? No a Františku, není tady ještě nějaký jiný vchod? Jedině zkrátka pro nás skřítky z fanfárie. Ale tou neprolezeš, Michale, a neprolezeš ani tím okýnkem, ze kterého se díváš. No tak, dobře, já půjdu tedy dveřmi. No, kudy jinudy. Už se na tebe těšíme. Ale hlavně na to, co nám Michal dnes ukáže. Juhu. A já už to vím od včerejška. Už jsem tady, Františku. Ahoj holky, ahoj kluci. Ale kde máš ten velký balón? Balón, který je největší ze všech, jak jsi mi včera vyprávěl. No ale Františku, on je tak velký, že ho neprotáhnu těmi mrňavými dveřmi dovnitř. Aha, proto jsi hledal jinou cestu do kouzelné školky. No. Nějakou větší, než jsou naše dveře. No, no jo, ale co teď, Michale? My ho neuvidíme, my budeme ale smutní. A my se tolik těšili, Michale, že to nějak vymyslí. No já nevím, ano, tak budu muset, ale dá mi to velkou práci. Já jdu pro něj. Aspoň to zkus, prosím, prosím. Co to znamená? Tohle to, že je velký balón? To je úplně normální balónek. Takových už jsem viděl. A to není největší. No a ty jsou úplně stejně velké. Ach jo, měl to být největší balón na světě. Ach jo, a Michal nosí další a další. A jsou stejně velké. A žádný není největší. Ach jo, tak se musíme Michala zeptat. Michale, kdy už přineseš ten největší balón, který jsi včera slíbil? Už tady je, Františku. A kde? Já ho nevidím. Vidím jen samé mrňavé balónky. Ale brzy ho uvidíš, Františku. Já vím. Ty řekneš, hned jsem zpátky. Odejdeš a vrátíš se s největším balónem na světě, je to tak? No ale proč jsem nosil ty mrňavé? Ale Františku, dneska to bude úplně jinak. Ty řekneš, hned jsem zpátky, odejdeš a já tady zůstanu a až se vrátíš, tak tady bude obr velký balón. Dobře, klidně to udělám, ale jsem zvědavý, jestli to bude fungovat. Tak pozor, hned jsem zpátky. A já ho teď složím dohromady. Mám se kouknout dovnitř nebo ne? Spíš ne. Tak se nechám překvapit. Michale, já už se vracím. Už můžeš. Už jsem tady. Já vidím balón. Balón, který je opravdu největší ze všech. No to jo, stačilo je složit dohromady. Ten je co? Jo! Ty jo! Michale, proč jsi z toho největšího balónu udělal zase ty mrňavé? Myslel jsem si, že si s ním ještě budeme hrát. Ne s ním, ale s nimi, Františku. Se všemi najednou, myslíš? Ne, s každým zvlášť, Františku. Podívej se, s tímhletím si můžeme jenom takhle házet. A s jiným, s tímhle si můžeme kopat. A nebo tenhle můžeme pinkat do vzduchu. A s tímhle můžeme dávat hlavičky. Je, hlavičky, já umím. Hoď mi ho sem a uvidíš. Pozor! A ping! Jo! To byla parádní hlavička. Františku, některé balonky jsou těžké a vůbec se s nimi nedá hrát. No to vidím, to jsou zlobivé, to bych ani nečekal. Ale hlavně, Františku, si můžeš z balónku udělat pro doma krásnou kytku. Ta je krásně barevná.
A jak krásně voní, Františku. Holky, kluci, taky si přivoňte, no, no. Michale, já ti taky prosím. Prosím, já si přivoním. Už jsem u tebe. Tak si přivoň. Víš, co je důležitý? Že tahle kytka se nemusí zalévat a vydrží celé léto bez vody. Tak se mi zdá, že zrovna ta jedna kytička ti zvadla. No jo, pravda. Tak já ji dofouknu. Michal to napraví, už se nemusíme bát. Teď je to v pořádku, holky a kluci. Takovouhle kytku si doma můžete vyrobit taky. A je fuč. A kluci, namalujte nám do příště a budete překvapení, co? Velký, ale ten největší nafukovací balónek. Jo, největší na světě. Podívejte se, jak je to jednoduché. Uděláte kolečko a tady samozřejmě takový otvor, kudy se balónek nafukuje. A to je všechno, jo. Michale? No právě, že ne. To vám dá větší práci. A do toho velkého nafukovacího balónku namalujte menší, hodně malý. Jo, to bude vypadat jako ten největší balón na světě, co jsme tady měli. Ano, složený z malých nafukovacích balónků. A malujte. To bude práce, Františku. To je hodně práce, hodně. Viď? No jo. Já mám nápad. Pak je můžou kluci a holky vybarvit. Ano. A každý balónek, ale jinou barvou, to je co? Přesně tak. Můžou být červené, modré, zelené, oranžové, fialové i bílé samozřejmě. A puntíkaté a proužkaté a duhové. Ty jo, tak rád. Tohle je opravdu balónkový ráj. Ano, holky a kluci, moc se na vaše obrázky těšíme a už se těším, až si je budeme prohlížet, Michale. Já taky, Františku, tak tedy. Ahoj. A mějte se fanfárově. Nakupujte s ohledem.